Dobrý večer. Já budu mluvit o komiksové knížce, která se jmenuje Objekt Julek. Je to knížka, která mapuje reálné osudy kluka ze Šumperka, nebo člověka ze Šumperka, který se jmenoval Julius Augustin Varga. Je to příběh naprosto neuvěřitelně silného ducha v totálně bezmocném těle. Já jsem dělal uměleckého šéfa dramaturga v divadle Šumperk a dělali jsme hodně hry na lokální témata, takže Zánik samoty Berhov je první Eskimo Velzel, který se narodil kousek od toho Šumperka, a potom hru o Vincenci Priznicovi a jeho bratranci Johanu Šrotovi. Vincenc Priznic léčil vodou, chladem, a Johan Šrot léčil houskama a vínem. Potom jsme měli další sezónu nachystaný Aloise Nébla s Jaroslavem Rudušem, ale pak jsem našel tady tenhle ten článek, který popisoval příběh, který mě úplně dostal, a zjistil jsem navíc, že není v tom Šumperku vlastně ani moc známý. Tak jsem se rozhodl, že ho nasadíme do repertoáru. Našel jsem maminku Julkovu, to je tady ta paní. Julius Varga byl člověk, který se narodil v roce 62, byl to normálně mladý, vitální kluk, který někdy v 8, v 9 letech dostal očkování, a nejspíš to mu způsobilo nemoc, která se jmenuje dermatomyositida, a to znamená, že imunitní systém bojuje proti tkáním ve vlastním těle. Ten kluk se dostal až tady do tohohle stavu a přesto všechno dokázal se naučit sám 5 cizích jazyků, četl neuvěřitelné věci a hlavně byl byt Vargu, kde se scházelo denně až 40 lidí, centrem protikomunistického odboje. A nejenom toho, u nich doma u Vargu se četli, připravovali petice a tak dále. Julius Varga nepustili komunisti na léčení do Švýcarska, kde byla klinika, která měla úspěchy s tím. Po roce 89 už bylo na nějakou léčbu pozdě. Julius Varga umřel v roce 96 ve věku 33 let. Estebáci ho sledovali. Vracíme se do roku 2013, kdy já jsem napsal další hru na místní téma, která se jmenovala V pátek v 7 u řeka. To byla hra o mladé generaci šumperské, podtitul byl Do Prahy, do Brna nebo aspoň do Olomouce. A to se stalo záminkou k odvolání ředitele a zrušení místa uměleckého šéfa jako nadbytečného. A Julek byl vyřazen z repertoáru. Takže já jsem toho Julka ještě dopsal, udělal jsem z toho scénické čtení, to je plakát ke scénickému čtení, který udělal Jakub Stejskal, ale přišlo mi to málo. Tak jsem se rozhodl, že udělám komiksový scénář a zkusím vydat komiks. Oslovil jsem svého kamaráda Martina Jaburka, který byl vynikající výtvarník a udělal prvních asi zhruba 30 obrázků, což vyšlo asi na 9 stránek, a pak na jaře 2015 bohužel tragicky zemřel. Proto, aby vlastně příběh toho Julka a poslední práce Martina Jaburka nezůstala zapomenutá a neskončila jako složka v počítači, tak jsem se rozhodl, že pro dokončení oslovím dalších 5 výtvarníků. Takže Martin Jaburek udělal tady tu první část, na něho navázala Marie Butola-Cichá. Vlastně jediná podmínka pro ty další výtvarníky byla, aby dodrželi barevnost, kterou rozjel Martin Jaburek, a to je Marie Butola-Cichá. A další věc byla, aby tam zkusili nějakým způsobem toho Martina Jaburka zakomponovat, to znamená, že tady ta tvář nahoře vpravo, to je přesná podoba Martina Jaburka. Rozdělil jsem ten scénář tak, aby každý měl svoje prostředí, ve kterém se to odehrává, že Marie Butola-Cichá udělala scény, které se odehrávají u Vargu doma, kde, jak vidíte, se tisklo petice několik vět. Chci říct ještě, že opravdu většina těch věcí je založená na reálu, to, co se doopravdy stalo, samozřejmě tam je jistá míra fikce, ale ty informace mám od lidí, kteří ho znali, mám i nějaký videozáznamy a tak dále. Další, kdo navázal, byl Pavel Matiska, který vlastně udělal druhou scénu na STB, protože ta první, co udělal Jaburek, byl první výslech STB, to je scéna na STB, kdy přichází Julkova maminka omluvit Julka, že má rýmu a nemůže se dostavit. Estebáci si teda samozřejmě jako hodně dávají, ale přitom taky řeší, že se jim Šumperku objevilo petice několik vět, a na konci zjišťují, že už to podepsala i Zagorka, Svěrák, Hrušinský, a pak teda přijdou na to, že to podepsala Jirka Bartoška, tak se rozhodnou, že se to teda ještě jednou pořádně přečtou, třeba na tom něco bude. Další část kreslil Jan Karpíšek, a to je taky reálná věc. Julek Varga měl takový proslov na konci listopadu 1989 na jevišti Šumperského divadla.
o komunistech, o zrůdnostech komunistického zřízení. Přitom citoval pasáže z Čapka, z jeho statě Proč nejsem komunistou. A mělo to docela asi velký úspěch a byl to jeden z takových těch nejzásadnějších projevů, který tam v tom Šumperku tehdy proběhl. No a ta hra vlastně i ten komiks potom byl, jakože to těžiště bylo na konci 80. let a končilo tady tím a pak potom je ještě epilog, který udělala Vendulka Chalánková a ten zobrazuje jednání zastupitelstva o tom, jestli se po Juliu Vargovi přejmenuje náměstí nebo ne. Asi je zjevný, jak to dopadlo. Dokonce tam je jedna z těch zastupitelek tam říká větu, která doopravdy padla, proč toho kluka ty rodiče nedali do ústavu, jemu by bylo dobře, jim by bylo líp. A potom je tam ještě jeden výtvarník, a to je Michal Estrada, který ilustroval takové, jako, je tam několik pasáží, které jako vlastně takových opravdu jako spíše literárních a k tomu jsou takové ilustrační obrázky. Tohle je taky reál. Dana Vargová maminka Julka Vargy dostala cenu paměti národa. A Michal Estrada ilustroval tady ty přechodové obrazy. To takhle vypadá titulka. Knížku nakonec vydalo nakladatelství Větrné mlýny. Měli jsme poměrně úspěšnou kampaň na Hititu. Knížka je k dostání v knihkupectvích, protože je v běžné distribuci a jak říkala Jana Kostelecka na začátku, já ji tady mám, ale mám bohužel jenom 5 výtisků, ale kdo bude mít zájem, tak samozřejmě můžeme se domluvit.